tu sobotu 22. srpna kolem 7:45 a já cestuju na chalupu. To je 26-kilový oddíl, takže to nebude nic moc, jelikož jedu vlakem do Suchdol nad Odrou, kde mě vyzvedne bratranec, pak pojedem autem do Nového Jičína. No, bratranec jde dneska na nějakou svatbu, takže na chalupu pojedem zítra autem. No, vlak mi jede Leo Express 9:02 a teďka jdu na tramvaj s označením 20/5, která mě doveze až na hlavní nádraží. Tak jsem dorazil na zastávku Geologická. Určitě se mě ptáte, proč jsem tady tak brzo, nebo proč jdu tak brzo, když je 3/4 ani ne na 8 a vlak mi jede v 9:02. Tak je to proto, že jsem línej a navíc tady s tím 620-kilovým nesmyslem zbytečně přestupovat metru, když můžu jet přímo. Proč nevyužít linku 20/5? Teda na to, že je sobota ráno, tak je provoz jako svině. Lidi si chtějí užít poslední prázdninový víkend. A další vlakové spoje 8:22. Kosinecká. Okolí hlavního nádraží se touhle dobou zjedou samý zvláštní lidi. Teďka se kopneme, odkud nám to jede. Jestli to tady ještě bude, teda už bude napsaný, ale asi ne. Společnosti České dráhy ze směru Moskva Běloruskaja pravidelný příjezd 8:32 bude na svém příjezdu asi 15 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. LE 1355 z důvodu jízdy vlaku odkladem nástupiště 1B. Jinak nerad jezdím vlakem, protože můžete nastoupit do vlaku, který nevíte kam jede a klidně tam odjedete. Když to na letišti nastoupíte do letadla, teda nenastoupíte, protože vás tam nevezmou. Takže se nemůže stát, že byste letěl někam jinam, ale ve vlaku není problém. Mám přes půl hodiny čas, ale budu omrknout nástupiště 1B. 1B, teďka doleva. Ale jelikož tady jsou jezdící schody, tak jdu doprava. Na 1A. Vypadá to, že vlak už tam je. Vlak už tu čeká, ale prý nemáme nastupovat, tak si tady sednu. Nějaká přičmoudlá paní uklízí. V životě bych ani neřekl, kolik lidí jezdí vlakem. Jsem 55, už jsem můžu nastupovat do vlaku. Sedadlo mám E73, tak jsem na to zvědav.
opoždění z důvodu nemožné. Vybral přesně to, co jsem nechtěl. No tak to je. Já bych vám hodil, no, ale to mi nenaru, bohužel. Musíte to nechat to před. Jo. Tam je velkou. Že se nikam nevejde. Takže jsem musel jako vepředu. Musel ten čus jeho banána. A pak ještě takto paníny s masem. Překvapivě, co? Fotbal. 8 až 9, samozřejmě fotbal. Strana 10, cyklistika. Od půlky skončil fotbal. Strana 17, začíná, co? OK. Určitě jsem nakonec vyřešil následu. Když nejsem schopný udělat velký poličky na zavazadla, tak se člověk musí poradit, no. Naschledanou. Leon Express, společnosti Leon Express, ze směru Praha. Jdu na druhou zpoždění asi 5 minut, bratranec tady čeká. Čau, čau. Lol. Kreativec, že? Jo, vizí. Tak jo. Jedej. Tak skočí, že? Asi ne. To je dost? Ty vole, to se nemůže ani do auta. To jsi ještě vy? Cože? Jsi ještě vy? Jo. Točí to, jo? Tak jako nic jiného. Říkám točí to, jo? Snad je? Říkám točí to. Aha. Tak to je to brejlej. Jako další schody, jo? Ale tak posilka, no. A rozlišovaný iPhone v kapse. Počkej, jsi původem. To někde vzal. Co šedem seš, jo? Cože? Šedem seš. Vím, protože je sociální respektive jezdí, ale nějaká cestovní. Jo. Tak to bude prdel. Tak jestli se otevřou dveře, dostatečně, jak se to dá na sedačky v pohodě. Tam je Chevy. Je to svoje kombo. To je stroj. Co je to? Drží? Audio loading. O kurva. Pohoda. Jak prd? Jak nic. No.
co jak si mu. No, tak šlo to. To, nějaký krátký ten blok. Akorát se jim to nevyjde oddíl, víš co? Cože? Oddíl se jim tam nevyjde. Ne? Ne. Kde jsi to měl? Tak jsem tam měl nějaký prostě u dveří, víš co, bouchlí. Tak jsem z toho krát vyhodoval na čas, viď. A pak až se tam trochu vylednilo, tak jsem to bouchl normálně na sedečky, ne? Naproti, ne? Nevychytaj. A jako nebyl jsem jediný, kdo tam měl problém se zavazadlama, no. Fakt? Má nějaký nevyvážený kola, ne? Nebo co, ty? Cože? Má nějaký nevyvážený kola, ne? Nevím. Tak to, ty. Jako tady když něco klape, tak musíš to. 10krát zbořený jak poho. No. Turbo boost, prej když vypneš klimu, tak je to v poho. Za vymyčíně, bacha na pártko. Sviněn. Jiný ševěs, jo. Nalazený hauzy. Děláš HP na parkování. Jo? No, potřebuji. Tak to tím neural. Papírový. Oddíl vyloudovaný. Jsme tady, jo. Někdo má bordel. Jo, já jsem to lepší. Taky nepůjdu. Dobrý, to nezavíráš, jo. Nezavírá? Ne. Lobby. Vypuklo, ty. Mašína. To. Audio system by iPhone. A nebo když máš rádio, ale nemáš panel. Jsou stroje, panečku. Mají tu všechno, škrabku na led, vysavač, přepálení žárovky, Kein Stress. Tyhle, pářku nějakou, Crazy Virtual, jdem zapařit. Tady se ladí China do topu. Těžce. A nic nevidím. Ale zarážku za dveře tady nemají. Dáme zarážku. Tak už jo. Si hodí se plasty, na co polepy, dáme nálepky. Je to v pohodě. Ještě z papíru. Vypadá podobně jak ten starý, no. No, krát větší. Krát větší, no, vyšší takový. Co mi tady chybí na pravé straně? Lokální MX trať, trochu zarůstá. Nejde moc velký, no. No to vede ještě dozadu, a tom Směr je takhle? směr je takhle. A vlastně můžu trénovat backflipy. Do písku, do hlíny. Ale to je dobrá brutalita, jako. Ale ten skok. Zašleš na placku, je to v pohodě, jdeš dál, dáme do sloupů. Nedošleš, Je to... že to odhodí, zase ty je to.
Tamhle s laxním dopadem. Zasílák na louku pěkný. Akorát tady to není výška, no. Ale už se někdo asi prolít. Kde? Jo, takhle. To je dobře dramatický tady. Tohle ještě není náklon, hele. Ty váporem. To jsem nic nepil. Se hroutí, Mě se tam smál a sám padá. Backflip a naschle. Máme parkovací kotou, že je to v pohodě. Můžeme zaparkovat. A nebo na nějakou makumbu na kole. Takhle Pali, jedem. Ty vole, tak. To je taky potřeba mít parkovací kotou. To je parkovací kotou třeba? Sobota, 14. To je to gratis, jo? To je to gratis, jo? Keci. Jako na to je normálně gratis za třeba hodinu nebo 2. Jo. Tak co? Zaparkujeme někde? Nový Čín, sobota. Skoro 2 hodiny, nebo možná 2 hodiny, a půl druhý, podle hodin. Takže je to tady jako svině. Centrum jako. Jak na Staromáku. Almost. Zkusíme GoPro bez sebou, jak je voda těsný. Jsme v hospodě, mi dá nějakou chálku. Co tady doporučuješ je? Šéf doporučuje olej. Strana kolik? Šéf. Strana random z randomu? Strana random, strana 2 asi. Strana 2. 1, 2, čili con carne, to ne. Mexická kuchyně ne, nebo jo? Třeba Buffalo Wings. A nebo bych doporučoval. Co to je, Ela? Mexicano? Jo. Co doporučuješ? Buffalo Wings. Olerun. Tady ještě měli. El Gaucho. To si dáš, sedneš na gauče. No. Je to drama, nevíme co vybrat. No, je to drama jako svý. Listem se tam. All in do Buffalo Wings na naschle. Morda za 4 kg, za 5 kg. Za 5 kg. Dáme mordu. Dal bys? Za 1000 Gček, jo, to se to posedem. A prý pro 2 osoby, tak je to v pohodě. To je jo, no. Allergen 137 je to v pohodě. Chci vidět, co je Allergen 137. Se člověk nedozví, ale tam Allergen 137. Jo, tady Vybíjám si to, co je Allergen 137. je tam lepek, vejce a mléko. Jo, tak to je v pohodě. To by šlo. Co jdem do toho? Počkej. Tak dáme mordu pro 2, no. Dobrý den, abych poprosil jeden svijanský mas a ještě jedno řezané. Dvakrát půl litru kofony máte a pak ten mix to pro 2 osoby. Pro všechny. Díky. Co? O 5 kg lehčí. Jo. Kdo? Ty? Z hajzlu. Co tam asi hajzl tam? Jo? Ten lop. Jo? Já nevím, já jsem to nebyl. To se nepamatuju. Tak už nám donesli hostinu, jakže jsi to nazval? Mordu. Mordu nám donesli. Tak jdeme na to. Jdou Mexikánci okurky. Těžko říct, ale snad to bude fér. Úplně očekuje. Check. Check it out. A tak. Nemi brát. Takhle palí. Vůbec neví. Nevím. Už ale že nechci. To rozjedu okurkou.
Jako v poho. Já dám ten maso. Chálo bylo v poho, akorát to bylo rance. To jo. Ještě jsme tady Jak říká. obdrželi takový white box s sebou. No menší výslužka, no. Je skoro 10 hodin večer, jsem tady u bratrance. V bytě, volal mi ze svatby, že prej to tam stojí za prd a že ho mám přijet vyzvednout. Tak se oblíknu a jedu vyzvednout, no. Co se dá dělat, když je party na prd, tak se dá svítit, no.